Čus, já vás vítám u dalšího videa. Dneska jsme vyrazili do Radotína, kde je asi jeden z nejlepších motokárových okruhů v České republice. No ale o motokárách to dneska nebude. Já jsem vám totiž sliboval, že budem točit i nějaký motorkářský díly, no a kde jindy začít než v půlce ledna, že jo? Dneska budeme jezdit na tomhle. A tady je můj dnešní trenér Lukáš Pešek, já tě zdravím. Čau. Jsi vítěz dvou velkých cen v MotoGP a ještě nějaký další úspěchy, by si mi mohl říct, co? Tak několik titulů v republice, pár v Evropě, a něco dál. V minibajcích jsem koukal, že jsi byl mistr Rakouska? Je to tak, Rakouska republiky několikrát vlastně a Evropu jsme vyhráli, v Itálii jsme vynechali zase něco po sobě, takže víceméně všude jsme něco vyhráli, tak je to dobrý. A teď už nejezdíš, teď už učíš lidi jezdit na motorce, jo? Teď se snažím učit lidi na motorce a dneska to zkusíme naučit tebe. Já jsem myslel, že je to na minibajku, jo, ale pak jsem zjistil tady to ovále. Ovale, ano. Ono se to píše ohovale, ale to se v italštině vynechává, je to italský produkt a je to ovale. Víceméně první dojem je takový, že právě všichni to spojí s tím, že to je minibike. My se snažíme vysvětlit lidem, že to není minibike, je to tříčtvrteční motorka, která funguje úplně plnohodnotně jako velká motorka. No a v čem je to teda dobrý? My jsme se jednou o tom bavili, že na tom trénou jako jezdci MotoGP to v něčem asi trošku jiný, ne? Ale trénou na tom víceméně všichni závodníci od MotoGP po superbajky, všichni to má jako doplněk a je to dobrý v tom, že vlastně ta motorka tím, že je kratší, menší, tak ti dává zpětnou vazbu strašně rychle. To znamená, ty jakýkoliv pohyb uděláš, tak ta motorka ti to okamžitě řekne a ty na to musíš reagovat. To znamená, já říkám vždycky, těžko na cvičišti, lehko na bojišti. A tady je to úplně přesně v tomhle tom duchu, což poznáš za chvíli. Já mám doma, že jo, super motarda, to znamená, že co to došáhnu na zem, jsem takovej narovnaný, tohle bude asi jako velký rozdíl, ne? Bude to velký rozdíl, ale každopádně to, co si odtud odneseš, ten styl jízdy a ty pohyby, které by se tam měl naučit, tak je můžeš použít na ty své velké motorce a jsou funkční. A komu to jde líp teda? Jako spíš těm zalejhávačům nebo GSářům? Ale je to individuální. Jde to líp těm lidem, který mají dobrou rovnováhu a umějí trošku pracovat s tělem, tak těm to nejlíp. Hele, a jakou to má nosnost, nebo jako můžou na tom, já jsem koukal jako velký chlapi tady prostě trénou, no, takže... Tak nosnost úplně přesně samozřejmě nevíme, ale je to 100 kg plus. A metry? Viděl jsem, že i Suky na tom jezdil. No, Suky tady byl a ten byl jeden z těch největších, ale myslím, že nakonec jsme tady měli 1,97 m. A co to je teda za motorku? Co to má za obsah? Ale je to 160, je to ovale, jak už si řekl, jmenuje se to ovale. Je to italský výrobek, kde vlastně stojí zatím inženýři z Ducati a z Aprilie, kteří vyvinuli takový mezičlánek mezi velkou motorkou a tím minibajkem, jak si řekl. A víceméně je to kategorie, která spojuje lidi. Protože na stejně velký motorce jezdí jak dospělí, tak děti, s tím, že se jenom liší ta motorová jednotka, kterou mají děti samozřejmě nižší. A máš tady teda i automaty, ale i manuály? Máme tady automaty, ty jsme pořídili postupně, protože nejdřív jsme začali jenom s řadičkama, se 160kama, dneska už máme dva automaty 110, ty jsme vlastně pořídili kvůli holkám, aby mohly holky se učit. A víceméně i jakoby lidi, kteří nemají takové zkušenosti, kteří třeba vyjdou z autoškoly. Že lamy a holky jezdí na automatu, jo, a já? Máš automata. Je mi to úplně jasný, no. Hele, když jsme byli na enduro škole, tak můj cíl bylo vyskočit, jo? Což se mi nepovedlo. Já jsem právě chtěl říct, že jsem to viděl, tak doufám, že ti to tady povede trošku líp než tam. Skákat na tom nechci, ale jako zkusil bych kolínko. Dám to? Budeme se snažit. Často na tom lidi padají. Ale často.
Jsou tady lidi, kteří přijdou a myslí si, že jsou mistři světa a ty padají hned v prvním kole. Aha. Pak jsou lidi, kteří to vemou postupně a ty padají třeba až ve třetí jízdě. A co všechno lidi potřebují, když sem přijdou? Stačí jenom helma? V dnešní době v podstatě se můžeš přijít a nemusíš mít nic. My dneska všechno máme, máme kombinézy, máme helmy, máme rukavice. Stačí, když přijde s kotníkovou obuví a my tě vybavíme. Jsme jak sám druhý panáci. Jo? No. Neděláme nic. Nic. A to, co děláte a myslíte si, že to je hodně, tak to není ani vidět. To je málo. To tak je. Abyste to dělali správně, tak byste měli cítit tady tyhle ty boční svaly, ty bůčky. Jak já říkám. Tohle je potřeba rozhejbat. Doleva a zrcátko, jako kdyby tam bylo. Ty bys to rozjel trošku, ne? Do slalomu sedneme si rovně, přibrzdíme a odkláníme. Hop, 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 hop. To je ono. A klidně to tělo tam dáme, ono to pak zatočí, jo, vidíš to? Jakmile tam trošku přidáš to tělo, tak ta motorka okamžitě zatočí ještě víc. Co ruce? Bolej. No, bolej, no. Díky. Tak je potřeba v těch tálých zatáčkách to zastavit na tom břiše trošku, jo? Aha. Jako zpevníme lehce břicho. Tak, tak. Tak, pojď. Tak. Hezký, tohle je hezký. To je good. Tak. Tady jsem na další oblouk, větší oblouk. No, to je dobrý, to je dobrý. A drž ten oblouk, jo? Nesnaž se to pak zakrojit ještě víc. Jaký oblouk najdu na začátku, tak ten dokončím. OK. Jo, ale je to dobrý. Na poprvé můžu říct, že to je jako super. Cítím se docela dobře, ale... Nejseš úplnej dřevák. Nejseš úplnej dřevák, je to dobrý. Díky. Je to tam, no. Tak teď, Máro, teď tam bude koleno, jo? Tak příštím. Kur... Proč zase? Já jsem retard, ty vole. Proč jediný já to pokládám tady, ty vole? Aspoň někdo. Vždycky v té stejné zatáčce, ty vole. Ty vole, tady ti osudná. Jako je to naprostá paráda, už mi není vůbec zima. Už jsem to třikrát položil. Jako jedinej tady? Neboj, jdu na to. A pešek se mi směje do ucha. My se směje do uší, ne do očí. Jezdí se na tom nějaký závody, nebo jak to je? Právě se nám to podařilo, že letos 2019 nám vypsali kategorii v mistrovství republiky, to znamená, že my pojedeme mistrovství republiky, kapový závody, kde všichni účastníci budou mít stejné motorky bez úprav a ukáže se, kdo co umí. Takže od letoška jedeme závody. Hmm. Co ty teďka teda všechno děláš po skončení kariéry, by se dalo říct? Úplně se věnuju motoškole, chtěl bych se do budoucna věnovat tomuhle, protože mě to strašně baví a cítím, že je to takový, nechci říkat poslání, ale je to tak, něco umím a chci to předat dál, takže se věnuju tomuhle na 100% a tyhle ty různý projekty, které jdou s tím, ať jsou to závody, ať je to trénování dětí nebo tým dětí, který posílám po Evropě, nebo trénování velkých závodníků ve světě, tak to mi k tomu všechno zapadá, ale primárně se věnuju českým lidem, český trénování, český instruktorství a ať jsou to začátečníci nebo závodníci, tak to tady nehraje roli. A když by si to chtěl někdo vyzkoušet, tak kde najde kontakty? U nás všechno na webových stránkách, protože už to je celkem hodně, tak samozřejmě lidi mi volají a já jenom předávám na webové stránky, aby to holky tam zpracovávaly, takže www.pešek52.com, tam jsou všechny formuláře a všechno. A budeš to dělat i přes léto, nebo je to jenom jako takhle zimní záležitost? Budu to dělat přes léto, protože my jsme teď tady postavili venku i venkovní trať, 500 metrů, krásnou i sklopenou zatáčkou, takže nádherná věc. Takže tohle pojedeme i přes léto, do toho jedeme kurzy bezpečnosti v provozu a do toho jedeme ještě kurzy v okruhový, přímo na okruzích Brno, Most, Slovakia, Rým, Maďarsko a tak. Tak jo, jdeme na velkou trať. Ha, velká trať. Tady se bojím jak hovado. Jo, to se mi líbila. Klasik. Tady je to brutální.
Lukáši, za prvé ti strašně moc děkuju. To je naprosto skvělý. Musíte si to vyzkoušet, jestli máte rádi motorky, tak tohle je skvělý. Na začátku mi byla zima, teď je mi super vedro. Chci se tě zeptat, kolikrát tady člověk nejvíckrát spadnul za ty 3 hodiny? 8krát. Jo, tak já jenom 6krát. To je dobrý. To je docela dobrý. Tady jediný k***, který pořád padá, ty vole. Ty vole. 80 tisíc pádů, ani jedno koleno. Prostě na to mám nějakou... Co dělám blbě, no. Chtěl jsem se aspoň jednou škrtnout. Nevyšlo to. Já jsem chtěl teda si tam dát to koleno, ale prostě jsem ho to nedokázal dát. Vím, že jako na poprvé asi jako to je velký úkol, ale proč tam nepadlo jako? Tak nepadlo tam jenom proto, protože si se strašně dlouho jako dostával do tempa. A tím, jak je zima, přece jenom jako je leden, takže prostě je zima, je to chladný, tak ty gumy tě chladnou a ty, když se v půlce jízdy rozhodneš tam dát to koleno a naklopíš to na tu stranu té pneumatiky, tak ta pneumatika je ledová. To znamená, pokud chceš dávat jako koleno a chceš jet jako některý kluci, kteří jsou tady, tak musíš od první zatáčky držet tempo a udržovat tu pneumatiku teplou. Že kluci tady jako jezdí v driftu, tamhle v té zatáčce obzvlášť, ale vždycky to krásně udržej. Jak se mi to dostalo do driftu, to... jsem šel hned. Jako, tak kluci tady jezdí každý pátek druhý rok. Jasně, no. Takže ono to bude někdo znát. Naučil jsem mě vysedávat, to je teda super. Já jsem myslel, že vysedávání je právě jenom jako taková frajeřinka, víš co? Ty jsi to ale říkal, že to má nějaký smysl. Ale frajeřinka, co já považuji do sekce frajeřiny, tak to jsou ty lokty po zemi. Jo. To nedává logiku, to všichni jsou tam vyvrácený a jenom aby mě na to celo loket. Marquez to je jediný přirozený jakoby loket, když to řeknu, tak jinak všichni se snaží napodobit a tím jako dělají paskvil z toho celého těla a místo, aby se soustředí na to, aby dobře zatočili. Takže vysedávání, pokud chceš jet rychlejší zatáčky, tak je vysedávání nutný. Vyndávání jenom těla je jakoby blbost, protože si to příčíš. Vyndáváš tělo, sedíš rovně na motorce, zadek ti zvedá motorku, tělo to rve do zatáčky a pere se to. Takže pokud vysedat, nebo pokud chceš dávat tělo, tak do toho musí určitě vysednout. Já tady od začátku říkám o tom kolínku, jsem si úplně jistý, že v komentářích to tam někdo okomentuje, protože já jsem i slyšel jednu věc a to je, že koleno je vlastně jenom jako hlásič maximálního náklonu. Ale koleno je pro tebe ta informace v podstatě, kde se nacházíš, jaký máš náklon. Jo, já třeba mám jedny slidery na klidně na 3 roky. Řeknu takhle, já se jenom dotknu, vím, kde jsem a to mi stačí a pak si jako... Takže to... je to takový hlásič, no, jasně, vlastně jako... Jasně. No, ale tady se ve finále můžeš o to koleno i opřít, ne? Tady to dost pomáhá, protože jak je to lehce kluzký, tak samozřejmě kluci se naučili si tím pomáhat, aby z toho nevypadli úplně, takže si to pomáhá jako nějakou spěru trošku, ale na velký motorce potom se to tak nepoužívá to. OK, tak to mám za sebou. Co musím říct, tak mě neskutečně bolí ruce. Lukáš sice říkal, že to máte jako držet tělem. Natáčíme schválně tady, protože tohleto, to je moje zatáčka. Tady jsem ležel asi 4krát. Je docela vtipný, že jsem to vždycky položil na levou stranu, ale ono je to jako jasný, no. Plyne napravo, takže prostě nalevo se snažíte to klopit trošku víc, no. Je teda ještě zvláštnější, že nikdo jiný nespad, takže z toho jsem takový celý jako, nevím, zmatenej. Každopádně, kdo nepadá, jezdí pod svý možnosti. A i když jsem nedal kolínko, o kterém teda tady mluvím celou dobu, tak mám jinou věc. A to je to, že jsem si aspoň odřel tady jako slidery na botách. Všichni, co máte rádi motorky, byste si tady to měli zkusit. Je to opravdu úplně něco jiného. Ty ruce máte strašně blízko, naklánět se do těch zatáček je prostě takový zvláštní, ale časem si na to zvyknete. Já jsem zjistil, že musím posunout prdel trošku víc dozadějc a že to pak jako funguje mnohem líp a každý si v tom něco najde. Je to určitě skvělý trénink a všem to doporučuji. Díky, že jste se dívali. Klidně dejte odběr, můžete dát i like a jinak doufám, že budete koukat i na další videa. Čus!